vezme rychlé foto a jede. Za Robinsona. Ale jako zemek, jak na tím skořil s tím rokem. To byla kopie Silce nebo čeho. Jak skořil Budějovice. Ne, on to jsem dokonce nějak nechal. Pontáva je tohle. Jo. No my jsme ty tadyhle na tom vyhlídce. No. Hezká vyhlídka. Hezká vyhlídka. Krásná. Nejde na vás, nejde na to klid. No, tak na to klid nejedu. Brzdíme, odbočujem.
To je úhledné. To je vrcholně úhledné. Jsem mohl ještě popojet. Ale já mám na ten grot dotměr nevysl. Kdo ho tam maluje, Marku? Co kdybych mohl tam nalili? No, 20 má. No ne, no tak to je 70 km, máme plný nádrže, abych to tam... Jo, hele. Jo, jsme přesně říkali, že jste...